ještě uděláme pár fotek s babičkou, jo, taky. Ale to teď zůstaň a takhle se jako se řadíme podle velikosti, jo. Takhle, jo, aby nebylo vidět to moje břicho, takhle schovaný. Jo. A řekněte sír. Šunka. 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 A půjdem domů. Ahoj. Tak. Teďka uvidíme, jestli jsem se nesplet a jestli jsem byl dost velký tady do toho filmu, abych tam byl.